Že o ty nové parcely jde v tom případě, že to je bílé, jo? Ano. Tam to je, že? Raz, dva, tři, čtyři. A tam jsou možná pod dvou podstavy. Ale ne všechny bílé, že jsou nové. Ne, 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 ne. Ne, ne. Jsou konkrétně ty mrachy parcely pana Martinka, už byly bezpůvodně předtím. Tato parcela byla předtím, to ta je farma, že nebylo se to, že bílé jsou. Ale to jsou ty zvalené, že je to že... No a Matěj, další tam už ještě učinu byl. Jarek, myslel ty hrty. Ale tam to bylo omezené bez pochyby počtem rodinných domků. Jo, no. Bylo, určitě. Nebylo, můžu být dvě, tam byly nejvíc barci. Tam to oni služí, oni ti majitele chtěli, tuším, čtyři nebo pět, a oni jim řekli jedno nebo dvě. Byla nějaká podmínka, minimální polevku pro domů. No bylo to určitě nějak omezené. To tak, to my si vzpomínáme, no, ale plánu tam si ne. Bylo to v podmínkách toho řešení, to připomínky. Jestli někde zastane, já vím, že tam ta podmínka byla řečena, ale jestli to je vzpomínky. Ale bylo to tam i písemně, v tom vyhodnocení těch připomínek, to z toho byl. Byla zamítnutá čas byla vzpomínkou a snížený počet těch rodinných domků tam byl. Ale nám to toho hledat. Bylo to tam u té velké vlevo dole to bylo. Tak tady jenom řešili. Tak jsme to mohli v té deskové části hledat, ale brně. Takže dáte z toho. Takže byli to z Rejkovského typu. Máme se bavili za zastupitelstvo kraje. Už to bylo před pěti lety. Jo, ale v tom řízení plánu to bylo omezené. Opravdu si to vzpomínám. Tak jako to bylo. Můžeme to někdo hodit. Kontrolní komise, že bude kontrolovat, kontrolní komise, že si. Nikdy to bylo určitě, ale já to nevím. Já nevím, že to bylo, ale potom to bylo. Tak se dostaneme dál, jak to projektová dokumentace teda doplníme v případě souhlasu a budeme řešit projekt, jestli tam je nějaké řešení, jo, ještě jiné, že bychom udělali ty vrty. Zkusím to probrat s tím projektantem, s tím panem Hajdelem, jestli není nějaká cesta hladnější. Ale tu částku teda bych tam zachoval, pokud budou mít ten zájem většina, aspoň se připojení. Nespecifikované rezervy, tam se navyšilo něco. Právě ty příjmy z toho letka asi. Transfer spolupům 10 000 Kč, které jsme schválili v Kerstele. To je těch 10 000, je tam znovu zopakované. Jo, takže, jestli nejsou žádné další dotazy k tomu, prosím. Ty nespecifikované rezervy, to je prostě jenom tak nějaká střelba? To se nám navýšilo právě o ty částky, které jednak se přijímy za tu těžbu toho dřeva a... Tak to máme ve výdajích. Ne, ve výdajích máme jenom to těžení, jako 600 tisíc, kde jsme to změnili, že? Ale příjmy máme 1 800 000 tisíc. Jo, jo, vlastně jo, vlastně jo, 16. No. Jo, a byla to bylo 76, jo. Měl bych to radit. Mhm. Když se nejsou žádné dotazy, tak nechám hlasovat. Kdo je? Jo, přesně to. Jo, možná paní zpětala. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo rozpočtové opatření číslo 6/2017, přičemž projektová dokumentace na rozšíření vodovodu se bude zpracovat za podmínky souhlasu většiny majitelů. Dostáváme se k bodu.
4, majetko právní záležitosti, jako první je to bod 4.1, výkup pozemky, granice, je to klasický případ, který byl projednaný v radě, pan Daněk má ostatní plochu komunikací od výměře 6,7 metrů čtvereční, jedná se o lesní cestu v lokalitě Lesčina. Byla s tím dohodnuta cena 50 Kč za metr čtvereční, tak jak běžně kupujeme cesty se stanovenou cenou souhlasí. Jestli není žádná diskuze, tak hlasovat. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo kupní smlouvu uzavřenou mezi panem Pavlem Danikem, Vítem Zašova číslo 541 a obcí Zašova, Vítem Zašova 36. Předmětem. Můžu se ještě zeptat, nebo hej, to páň na té cestě, to je vlastně na tu Jaštinu, a je, tam věci mají ty kroky, ne? Nemají tam tu cestu? Oni nechou program spáčit, jako, ať je, my nemám jenom část, jako nějaký menší část cesty, jak že od vodárky, to má obec, a mně se zdá, že potom podél celé té parcely Hegru, to mají Hegru. Můžeme se podívat, ale podle mě to... Neptali jste se, jestli to nechto taky odprodat, ale bylo by jako rozumné, ať je ta cesta kompletní, ne? Můžeme si podívat, ale... Jako nemám nic proti tomu, ať to koupíme teďka. Jo, nemám nic proti tomu, jako ať to vykoupíme, ale jestli už se o tom nějak takhle uvažovalo. Přišel až po těch pozemkových úpravách, že? Že to chcete koupit, nebo odprodat. Hydro je přišli, tak to je to, co to mi potom nevšiml. Jestli si to všiml jako oni, no, nebo? Jestli oni to vědí, ne? No. To svojí Hydro. Tak jich to netlačí, oni to nepotřebují. Oni to nepotřebují, tak si myslím, že by to odprodali, že spíš by byli možná rádi, že? No. Jo, tak přečtu teda zastupitelstvo. Kdo je pro zastupitelstvo obce schválilo kupní smlouvu uzavřenou
mezi panem Pavlem Daňkem, místním bytem Zašova číslo 541, pardon, aukcí Zašova s místním Zašové číslo 1834. Předmětem smlouvy je výkup pozemku parcelního čísla 4452 Stáky Zašova o výměře 606 metrů čtverečních do vlastnictví obce Zašova za ceny 3500 korun. Kdo je pro? Není obecní parcela a zůstalo to ještě paní Zvaňákové. Takže my jsme, on nějak nechtěl, ať se napojuje v něčím pozemku, měl strach, aby potom toho neměl nějaké problémy, chtěl, aby to bylo obecní pozemku a nakonec proč ne, protože opravdu tady leží cesta a tady ten tenký pás je pás podél toho tu, který tam je, zůstal paní Zvaňákové, která souhlasila s běžnou cenou za 50 Kč metr čtvereční. Jinak ta okolo ta cesta je obecně všude, tady prostě se to nějakým způsobem zapomnělo, zůstalo to její. Ani ona na tom nevěděla, až se na tom přišlo, a přišlo se na tom, až prostě připravili tady toho podobu. Takže ta běžná situace rada by se doporučuje, ani kdo jako je s tím srozuměn. Jestli není žádný dotaz, tak nechám to se hlasovat. Kdo je pro, aby zastupit do té obce schválilo kupní smlouvu uzavřenou mezi paní Marí Zuzaňákovou, bytem Rožnou pod Radoštěm, Travinářská 1169 a obcí Zašova se sídlem Zašově číslo 36. Předmětem smlouvy je výkup pozemku parcelního čísla 156/7 Kávěstěva Uvalařskou Mezříčí o vyměře 292 metrů čtvereční do vlastnictví obcí Zašova za cenu 14 600 Kč. Kdo je pro? Máme žádost o směnu pozemku pana Gavendy. Je to vnuk pana Vladimíra Vašáta, tradičně žádost tady, nevím, to přečtu, jestli to zajímalo, tak to víme. V rodině mého otce se tradičně zpracovalo ovoce, která pobývala sušení a proto, že se naskytla koupě pozemku vedle stadu mého děry, neváhal jsem a pozemek koupil. Vzhledem k tomu, že prodávající byl se zašovský rodák v Jitři Severní Šech a chceval na tom, že musím koupit jeho druhý pozemek, parcelní číslo 3103, který se nachází vedle obecního pozemku parcela číslo 3151, těsem se sestří Hřbitov. Rád bych na pozemku vytavil hrušně. Jelikož je pozemek situovaný napříč velkým celkem obhospodařovaným zdejším zemědělským družstvem, můj záměr by stále rozdělil a částečně zkomplikoval příjezd obhospodařovaným na obhospodařované pole. Protože sociální pozemek patří obcí, chtěl bych vás požádat o zvážení případné vyměny pozemku. Z mého pohledu dolů získala větší pozemek v centru obce a já pozemek přírodním situovaným mému druhému pozemku. Chtěl bych vás požádat o výměnu pozemku parcelní číslo 3103 za část pozemku parcelní číslo 3062. Případně navrhněte jinou variantu. Jsem přesvědčen, že tato výměna by byla výhodná nejen pro oba zúčastněné, ale také pro vašovské zemědělce. Děkuji za vás čas a těším se na konkrétní podporu. Tady on má to a tady má pozemek vedle našeho obecního pozemku tuto. A ono nechce, chtěl by vlastně zaplnit tady tam rušně, jenomže pak by se družstvo nedostalo prostě tady obhospodařovat ten periván, že jo, teďka obhospodařovat. A tak ono se změní tady na daňko, pod daňkovým obcem, že se to řekne, že by... Za to čárkované, jo? Ano, za toto čárkované, což je to celý náš obecní pozemek, že takový jo.
Ale my jsme to právě vlastně nesvali, protože jsme řekli, že tu by došlo k podobné situaci, že tu toto družstvo taky vlastně oddělává celé a on by byl, že to bude to samé. Navíc ještě tehdy se nám dál, že toto je jakoby pěknější parcela, než tam toho zbytová, že jí do budoucna třeba se může stát, že tady vzniknou stavební pozemky, asi ne hned, že to teď nám to neprošlo, ale třeba za 10-20 roků by tam mohly být stavební vzniknout, takže je skoro škoda se toho zbavovat. Proto to rada jakoby nedoporučuje. Takže nechám prostor diskuzi, já to mám dát o tom zavrýkne. Tady vlastně pod tím řízovem jsou potom ty stavební místa, že bychom se na to teď dívali, ale oni nám tam tak nepustí, protože je tam ten hřbitov a tam je nějaké ochranné pásmo hřbitova. Tady vlastně ty pozemky končí stavební, vidíte, a toto je ta naše obecní parcela, a toto je pro toho darení. Že tam asi bude muset být zřejmě vždycky pole, tam není ani do budoucna nějaká velká šance, že by ty pozemky změnily na stavební, když to tady zatím daňkem není, my jsme to dokonce neměli k návrhu a nevyhodili jsme to. No, to bylo tak. To se přece revokovalo, když se to... Že jo? A my se ho řekne, že bude to tady. Tak jestli není žádná diskuze, tak nechám hlasovat. Ono v tom smyslení je teda tak připravené, že jsme neschválili, tak já už o tomto zemím přečtu. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce neschválilo záměr změny části obecního pozemku parcelní číslo 362 v KU Zešova za pozemek ve vlastnictví pana Marka Zavendy parcelní číslo 3103 v KU Zešova? Kdo je pro, aby se záměr neprovedl z hlasovat? Požadují po nás prodej tady toho přihrazeného pozemku
za to korun za metr čtvereční. Pan Čáňo minule tady předložil nějaký znalecký posudek o odhadní cenu, která byla hodně pod těch 100 korun, prostě kudy zespoň. A když si všichni pamatuje to, co se jedná, tak nechám prostor v diskuzi. Takže já si začnu tím, co posledně tady máme paní Reperová, když dotaz nesla to, proč nebyly připraveny podklady pro zasedání zastupitelstva. Což je pravda. Paní Košková odpovídá, že z důvodu pozemků úprav, kdy se budou přečíslovovat parcely. A já jsem to vlastně řekl ještě na začátku, co to se právě jeli, když říkal, celou silu si tu pro záležitost ověřil přímo na pozemkovém úřadě, tak jen paní Drábková říkala, že v žádném případě není důvod. Ty pozemky s těmi pozemkama, které byly součástí územního převodu, se dalo disponovat. Což de facto dokazuje i výpis poslední z tohoto katastru a z roku 2012, kdy vlastně na základě pozemkových úprav obec sama udělá ten zákonodárný plán, a kde už se vlastně přiblíží k tomuto připojení z roku 2012. A je tady vidět ta parcela 1782/1. Čiže tato parcela v novém katastru tady vlastně zůstala. To znamená, že to mohli skutečně projednávat. Nerozumím tomu, proč paní Prasičáková mi to má 8.6. Dobrý den, pane Finko, chtěl bych vás informovat, že se zastupit na zastupitelstvu dne 26.2017 nemůže projednávat kupní smlouva na prodej 1782/1 z Ošové. Bohužel zatím ještě nejsou zapsány pozemkové úpravy. Po zapsání bude pozemkový úřad vydávat rozhodnutí, které bude po dobu 15 dnů zveřejněno na úřední desce a tak dále. Ještě jednou říkám, jako dotazoval jsem se přímo na pozemkovém úřadě a není to důvodem, aby se tohle to neprovedal, protože tyhle pozemky se nedisponovaly, se nebyly součástí pozemkových úřadů. Byli to opravdu to nevěděli, jak to nevěděli. Já bych věděl, jak to vysvět, paní vyhledný doprostor. Skutečně, zase se vysvětlí proč. Protože takhle jsme to mohli všechno, jako řekněme, jako z jedné vody, protože víte, že to byla bouřlivá diskuze na poslední zastupitelstvu, slovali se tady pozorky Martinku, Alaštu, vytvořila se, řekněme, nějaká taková, řekněme, nějaký návrh, aby se udělal přechodné opatření, kde občané budou mít možnost si své majetkové záležitosti dát do pořádku a potom nastavit, řekněme, jiný systém těchto prodej těchto pozemků. To tady zaznělo, to všichni víme, máte to vlastně právě se. Jak už jsem říkal, paní Prasiča považila v mění, že toto patří do toho extravánu. Protože se bude čekat na přečíslování těch pozemků. Zjistila to teďka, že to teda neproběhlo tady to přečíslování, protože to bylo vynuto z toho extravánu a přičem jenom v tom extravánu, že to udělala ne ten program, nevím. No, takže to je jediná jakási chyba, že jsme to mohli schválovat už posledně, odložilo se to teďka k tomu. Stejně ale dneska říkala ještě, že ten jeden druhelníček na tom katastru stejně zapsaný nebyl prý, takže stejně ta smlouva by se nemohla podepsat, protože teď není který, ale nebylo to třeba schválené. Bylo to celé, celá ta parcela 1281 už byla v roce 2012 tady v ekologickém mikro. 1281 je to na druhá schválená. A to je to dvoumetrážně vytvořené produkce. Já jsem sám takto byl u těch pozemkových úprav, kdy na základě tam to samotné provádění bylo doporučeno obcí, aby se tyhle ty pozemky, jak se to odkoupil, aby se to vyzval jsem tady právě Čáňovi, ano, aby si tyhle věci jak dohromady. To znamená, já jsem byl tím iniciátorem, aby si ty pozemky vlastně rádi. Což si nešel na to mimo zastupitelstvo, které je provést. Můžu i v tom posudku, který byl zpracovaný 26.5., kde je patrné, že všechno bylo v pořádku, rovno se to, jako tam nebyl žádný bylo dočinit, který by tam překázal. Takže já to omlouvám, tak to byla prostě chyba našeho úřadu, že měli jsme si to uvěřit lépe a měli jsme říct, že to bylo možné, a teda to vyřešit měli. A my nám to ještě jednou, takže
Tohle ale bylo to procesně vyřešeno už v té době, to znamená vyvěšení o odsudení, bylo to už po té důvodě. Takže tam bylo to dobré, obce jsme byli vyzváni už v květnu nebo v květnu o tom, že prvej byl schválen a že se na červeném zastupitelstvu. Tak vlastně ona podívala ta dlouhá vaše komunika, všechno my jsme mysleli, že to bude se projednávat, ale pak ta stanka přišla s tím, že budou probíhat pozemkovou úpravy, že nemůže se to prodávat, protože proběhne to určitě číslování. A já jsem si myslel o tom, že to se nezakládá právě ještě při této pytelské. Jo, já říkám, že to jsou vlastně byl to jako by omyl paní Drasičákové, takže může se to stát, prostě je to chyba naše, že jsme si to neuvěřili, ale plní znadění myslím si na situaci, že teďka je to ta vaši národek a že vy požadujete odpovědět toho pozemku za těchto korun na každoreční tajemnou odpovědovat běžně. My jsme tam měli problém, tehdy jste rádi, že jsme to řešili, že tam byl problém s tím, že ti Čáňovi věděli, že ten pozemek mají odlocený, připlocený, že ho užívají, že to je obecní pozemek a že ho neužívají na základě nějaké nájemní smlouvy. Čili oni jakoby věděli, že ten pozemek je jejich, potom ale přestali platit nájemní smlouvu, rozumím tomu, že pan Čáňovi bylo to pár korun, takže to prostě neřešil a pozemek užívají dál. Ale není to jakoby, že oni si ho připlotili nevědomky, tak se tak jsme to tehdy vždycky řešili, že prostě ten, já nevím, Vlastia Pavelsku koupil pozemek od někoho a taky to nezjišťoval a pak zjistil, že část je tam obecní, tady paní Jirka Kocianová, taky se to měli myslím tam nějak podobně, že taky dostali pozemek po rodičích a zjistili, že část pozemku je prostě na obecní. Opravdu ty případy byly takové. To, co jsme řešili posledně, když tady byl Petr Martinku s dcerou, tak ten pozemek za ním Antarača, zase pozemek, který roky užívali, ale ten pozemek je neplodná, nevhodná půda pro obec, takže jsme řekli, taky nám ten pozemek ničemu není, je možné akceptovat těchto korun. Tady u vás nám přišla ta situace jiná, proto jsme navrhli tu cenu těch 650 korun na metr čtvereční. Takže protože si myslíme, že jakoby si rozšiřujete to stavební místo, je to trošku takové, že aby jsme nedále, když nás přesvědčí, že o opaku, tak budu rád, ale pokud by to mělo být tak, že je to nějaký návod pro ty lidi, připojte si prostě teďka tady kousek a obec vám to potom prodá za stovku a ten pozemek má hodnotu, víme, že se prodávají stavební pozemky za mnohem dráž. Jestli by mohl, určitě parcely vznikaly v roce 92 a tenkrát bylo nějaké omezení, že nesmíte mít parcelu nad, já nevím, 850 metrů, čistého rubru nebylo možné to tenkrát přikoupit, do loňského roku jsem za to platil nájem, i když smlouva údajně skončila v roku 2011, ale tradičně jdete platit popelnu, tak zaplatíte pozemek. Mimo toho, u toho pozemku vede kanál, vede na tý vysoké napětí, takže toho tam ochranné pásma nedá se užívat jako stavbní pozemek. A v podstatě bylo řečeno, že každý dává dohromady. Jinak to vaši připomínku, že někdo má vědomě a někdo má nevědomě, je trošku zavádějící, protože každý má možnost se podívat na internetu, dát si ortofoto a vidí, kde jeho pozemí bude. Takže to, jak když řeknete, že neznám zákon neumluvá, každý má možnost se podívat, co je jeho, co není. A teď to dává dohromady, takže podle mě stejný případ, jestli to užíváte nevědomě nebo vědomě. Nevím, jestli dovedu tak rychle zareagovat. Ale mimo to, jak říkám, mám vám dát polovat všechny ten záležitý posudek, kdy je to jako stavební pozemek ohodnoceno, ale vzhledem k tým věcím, které tam jsou, jako jsou tam minusy, a vyšlo to tam 96 korun. Jako, jo? Takže v podstatě obec by měl nějak respektovat nějakého znalce s kolacím hlasickém, že po něj zpívá svůj posudek. To vysoké napětí tam je, ano? To vysoké napětí, tedy oddělené už je podle těch 50. A v podstatě není tam žádný přístup k pozemku, je tam žádná cesta ani takže. To je samozřejmě, že samo sobě ten pozemek hodnotu nemá, on má tu hodnotu, až když se jakoby přičlení k tomu vašemu. Když jsem si pročítal... No víme, jestli já ještě prosím tě, jestli... Nevím, tady jste se bavili prostě o stavebním pozemku, za kolik se prodává jako dneska, ale podle mě je to logické, že stavební pozemek prostě by měla být nějaká ucelená parcela, na které se bude provádět stavba nemovitosti. To je stavební pozemek. A pokud se bavíme o nějaké části jenom, jo, kde už nikdo nic nepostaví,
zřejmě to není stavěný pro zemi. Tak tím souhlasím, já jsem jako projevil jako pro určitou rovnost a pokud jsem si pročítal ty výpisy těch pozemků, které tady byly od toho určitého roku, za kolik se jako prodával, a, tak samozřejmě to znamená potom, kdybyste rozhodli jako jiným způsobem určitě jako skok. Vemte si, že jeden z velmi levných pozemků, které obec jako prodala, byly vlastně jako pahrobky za 50 korun. Co teď na těch pahrobkách, jakým to je stavu? A tady se řeší, že to je nějaké malé připarcelení, jako jo, malé parcely. A když to srovnáme s pahrobkama, takým pozemkem, jak to jde pak celé parcelky, ten záměr jako dopadl, tak ať si každý udělá o tom svůj závěr. Já z toho pohledu taky myslím, že ty pozemky už nějakou dobu jsou hospodařované ty skalama, jsou tam naužívané, pokud my nebudeme schopni to nějak domluvit, tak nevidím z toho žádného zase přesuvé nějaké vypadisko, takže já bych byl této situaci a taky pro tu částku těch 100 km čtvereční, protože si myslím, že všechno jiné už je jako ty precedent, který nemáme. Já bych navrhoval skutečně, aby se tyto záležitosti dali, aby občané se tyto záležitosti dali v tom přechodném době jako dohromady. Dejte jim tento určitý jako čas, ať si podívají, jak na tom oni jsou, ať si dají ty žádosti, a si udělat toto přechodné období a potom nastavme určité pravidla, které toho můžou jako nějak respektovat. Ale pokud se před třemi měsíci nebo bylo poslední zastupitelstvo hlasovalo takhle, ano, my jsme to vyloučení, řekněme jako neoprávněně, a teď se bude hlasovat jiný cena, tak co samo se dělá normálně, ale ty jen tak jako víš, ale proč je to tady uzavřené? Halašovi prošli za stovku, předtím všechno prokázalo za stovku. A ty, jak jsem šel do historie, tak to bylo opravdu jako... A tak byly mi ty vykupy za 300 a takové, nebo to je... Já to asi teďka nenajím, že... Můžeme jako... Já ještě, když nám můžu do toho vstoupit, tak v podstatě se jedná o výkup pozemku, na který je přístup ze zemědělského družstva. Z toho důvodu ta cena by měla být vyšší než stovka, protože se vykupovaly pozemky za 200, za 350. 650 bylo navrhnuté na základě výkupu obce pozemku pro zálivy od cestu. Jo, tolik za mě. Já teda v radě jsem jednovolebního období, nevím, jak to bylo dřív, ale vím, že pozemky se vykupovaly za 200, za 350. Kde je přístup z obce? Nebo z družstva? Já myslím, že se dívala do těch výkupů a podobně, a teď si tam nejsou. Takové ceny tam vůbec nebyly. Já jsem je tam viděl. Vykupovali se pozemky za 200, takže pahrobky za 300, ano. Já si myslím, že tady to jsme už diskutovali na tom, že to bylo dlouho. Navrhovali jsme tam to přechodné období, myslím, že mám každý dát nějaký způsob dohromady a postupovat podle starých zvyklostí. Jo, navíc obec má určitě seznam takovýchto připlacených pozemků, paní mluvila se už potom hnedka po volbách, že obec tady toto dá hnedka do pořádku a začne tím pádem to narovnávat všechno. Jo, takže víme, že tady řada takových pozemků připlacených a zatím se neřeší. No tak řešíme to postupně. Všechno se snažíme řešit. Řeší to většinou ti majitele, jo, že se přihlásí, jo. Ale... Ale ne, my jsme vlastní měli třeba řešili tady ty připlacené pozemky a oslovovali no. Ty lidi, kteří mají. No. Bylo to třeba na tom kračku. To není přístup. Ty pozemky jsou jakoby nepřístupné. Bylo to takové, jo, tam tady je ta tabulka pro ty pozemku, jsem to v podivu našel, tak se na to třeba můžeme podívat, jak to teda podaří. A je tu. Ale... No, tady by měly být vlastně všechny ty prodeje pozemků po roku 2010, tady je to chystala terénka podzemná. A
jo, že Blažek Martin 10 Kč 20 ale za metr čtvereční, Borovička Miroslav 20 Kč za metr čtvereční, tady Rubíková Markéta, Ode Zašová prodá Martin za 450 Kč metr čtvereční. No, ne, to je za Němcem, poslal ty parce za Němcem. Čaň Pavel a Božena Zašová, kupující Zašová prodávající 150 Kč za metr čtvereční, ostatní plocha, ostatní komunikace. Dívejte i na ty plochy, že na ty metr čtvereční, to jsou nějaké zbytkové, parcele, no. 100 Kč za metr čtvereční, Českou výzorovnosti tady od Česu 450 Kč za metr čtvereční, 50 Kč za metr čtvereční od Lepša, to byla nějaká ostatní plocha. Fabina ze Zastele 50 Kč za metr čtvereční, ostatní plocha. Hladil František Rodná půda 100 Kč za metr čtvereční. 100 Kč, 100 Kč, 100 Kč. Petr Kovna, prodávání ze 350 Kč za metr čtvereční. Za 2 metry čtvereční. No tak dobře, já nevím. Nějaká, to je nějaká cesta, ne? No, chodíme. Určitě tam do něčeho, 100 Kč, 200 Kč, nebo 200 Kč, 200 Kč, tady je 50, 100 Kč, tady máme 100 Kč, 100 Kč, 50, 50, 100 Kč, 50, 50, to je asi všechno, to je 500, tam je teda dostává 100 Kč, tady je nějaký 166 Kč, to je vlastně Pavelka zrovna. Tam někdo řeší, ten za metr čtvereční nevychází, 166 Kč za metr čtvereční, nevím, proč jsme se tak dopracovali. Tak to čas byl za stovku a čas za dvě nebo na tři a průměr. No, tam byl znamený tvar, no, nic takové. Rakušák, tady byl znamený Rakušák stovka, Šanemavěra stovka, 50, 50, stopka, tady, no, takže je pravda, že jsou to konce stopky pohodlovalo, že no, to 50 Kč. Tak, nechat to za 50 Kč. Takže teď už to zlomíte a řekněme to, vyšroubujeme tu cenu, anebo uděláme příkladné opatření, kde tady bylo navrhováno i paní, to se dělá. Podle mě ty pozemky, co tady ta špíka, to se nedá brát jako stavební pozemek, tam je to vedení a tam prostě, tam se to ani podle mě nedá brát jako stavební parcela, jo. Ne, já prostě jako něco takhle za někoho projevat, ale... To není, jo, už to tak, že to kupuji jako stavební parcelu, a znamená, když to spojíš se svým pozemkem, tak se z toho stane automaticky stavební parcela. Součást toho celku. To je, no, o tom je ta debata, jo. No, ale ten kousek, to je tam... Ale říkám, že to je to nejlepší. Jako principiálně jde o to, ale tam je to nedůležité, tam se obec to tam neobhospodaruje, protože, jo. Já to můžu pořádit. Vy tady cucáte z prstu, jako. Tady máte prostě nějaký posudek, který vyšel. Máte to člověk, který to dělá z rasického, z krajského soudu, je certifikovaný, rozhodnout to na 96 Kč a tak říkáme 150, 200, 92 a furt běhají nějaké ceny a nikdo k tomu nemá vlastně nějakého právního nic, kolik to stojí. Tady vlastně někdo, kdo to dělá, nezávislý člověk a hodnotil to na to, já neříkám, že bude zavrátit. Jo, ale to nemůžeme tady zbíhat 100-200% plus minus. A říkám, to je tak, to je ona, já to říkám. Tak od toho vždycky byla ta dohodovací komise, která dala jakýsi kompromis, jo. Tady dohodovací komise proběhla, rozumím tomu, že... Proběhla s Martinkama, například jako minulé, Martin si nakonec z těch 650 Kč samozřejmě jako nepřichodní dát, toto jako zastupitelstvo odhlasilo stavku. Vůbec třeba, vůbec se nemluvilo o panu Halaštovi, to prostě proběhlo jednomyslně, ten měl taky myslím, že 300 metrů, poslední se odhlasovali. Nerozumím tomu, že tak diskutujeme v tomhleto pozemku pro Čáně a pro mě. Jo? Pan Haláš tam mimo jako prostě jenom myslel jako schválen a tím o tom nediskutoval. A to třeba hodla se všichni spolu. Já spíš jako si chci jako nastavit ty pravidla a tím jako jasně jako nebo, ta národ tady jako zazněl. Dejme to přechodné období, já teď nejsem jako za sebe, za Čáně, za všechny občany za Šele.
aby si dali své majetkoprávní záležitosti do pořádku, své pozemky a zkontrolovali si to, a pokud tam je nějaký řekněme, nějaké diference, ať zažádají. Vytvořeme to se podle lidí, jo. Já ty opravdu jeli do kopu za sebe, ale za občany, za šové. Já bych možná jenom poznámku, protože pokud proběhla digitalizace, tak v podstatě všichni my máme o půl metru, o metru někde něco posunuté. Jo? Já zrovna taky mám metr 101 na tenkové, tam tenka Pandora a prostě je to šíble. Dohromady je to asi metr, jo? A ne, jako, já to si řešit nebudu samozřejmě. A myslíte si, že ti lidi budou řešit tohleto? Tyhle ty prkotiny z obcí? Ale aby viděli, že jste třeba do konce roku 2018 to můžu vykoupit za 50, 100, 150 korun. Od nového, od roku 2019 třeba... Já si myslím, že jim to nebude stát za to, protože pokud jsou to opravdu takové věci, které souvisí s tím... Ale ať to ví, až dělá ten návod, to znamená, že potom ty ceny budou vyšší. Tak ty odhady jenom jim budou stát víc, než ta cena toho pozemku. A ty zaměření. A jak to uděláme ve Sele? Ve Sele jsou mají 2 metry, 3 metry oproti od toho fotu a geodet tady sám pošlu, tak řekne plus minus 3-4 metry, že se trefí. Tam není digitalizace. Nerozumím tomu, protože optické snímkování bylo v kategorii 4 a tam je úchylka 0,52 metrů. Já nejsem geodet, ale mi to takhle řekli geodetí, jako ve Sele, že ve Sele není digitalizovaná a že to tam tady je. Já nevím. Já když tu les ve Sele zaměřím, tak prostě říkají, že buď sehnali ty sousedy a musí nějaké, existuje nějaké písemné, že se domluví, že opravdu oba dva jako souhlasí s tím, jinak, že to je plus minus strašně moc, tady se veselá. Jako ale se veselá, já bych nerozumím, tak to je tak, kterou bych tam smířil. Hodí zase katastrální map, nebo takový trošičku jakési zavadějící mač, lidi, co měli zapocené, kolikrát uhlí ze svého pozemku kvůli cestě, aby tím neustále projíždějící zemědělské vozidla nemuseli pořít plot, jo, a najednou se vlastně po digitalizaci se člověk probudí a má o 2 metry z pozemku zebrané. A má to už majitel té cesty, což je obec. Jo. Takže, jo, nebo tady ty špice. Lidi tehdy vůbec nebyli informováni, co znamenají ta digitální digitalizace, jo. Jinak by si to pohlídali a už při té digitalizaci by ty bílé pleky, které to snímali, by si posunuli na hranici svého pozemku. Jo. Takže já tady v tomto viním obec, že v tomto ta obec nedala informaci těm občanům. Ano, nebyl dříve internet, nebylo tady toto, ale mohlo se to dát takovou známost, aby to opravdu ti lidi věděli a pak by nedocházeli k tomu, že teďka jsou nějaké sobepři jeden soused za druhým, nebo podobně, jo, takže toto já vidím to obec v tomto. Ale to bylo před 20 roky, no to však právě, jo, to bylo ještě nedošlo. Ještě to bylo dokonce, ještě, ale to se natáče ještě. Ale to se to no bylo. Bylo to ještě, ale to se přece s tím snímkováním, jako to snímkování to má dělalo největší výraz. No snímkování, protože nikdo snímkování ty katastru nebyl jako na pamět, jo, ale teďka člověk dostává. To, o čem mluvíš, tak to má hlavně podle to snímkování, protože tam nikdo nebral hranici pozemku, ale prostě přišli a štíte ty v podstatě tam ještě stavají si stát. A jestli ty jsi měl vlastně vůli uhnutý plot o momentu, protože to chtěl mít rovný, tak automaticky si tím pádem přišel o to, co říkáš, o kus pozemku, protože při digitalizaci tam se potom řeklo, tady u toho je, já teď nevím, 300 metrů prostě tolerance, u digitalizace je dalšího půl metru, na jednou zjistí, že to je v součtu metra a půl a jo. A víš to, že... Tak to asi je dále jednoduše, není, to je docela přesné měření. To garantuju, že při tom fotosnímkování se nadělalo tolik pestva, tam dokonce jsou známé případy, že si ti lidi ty štítky popášeli a dělali to tím hrozné věci. V tomto případě, když pohlášení štítek, tak to ano. Ale pokud ještě ty štítky mám správně, tak je schopen to skutečně vyhodnotit. Pomeň si, jsme tady řešili Bahunkově a tady ty věci. Úplně před tím případ toho, kdy tam ti štítek udělá prostě 30 metrů, jo?
A najednou vlastně máš problém, protože tam nezůstane průjezdný pruh a díky tomu zjistili, že i ta cesta před nima je špatně zakreslená. A to jsou ty věci, které podle mě běžný člověk, běžný občan nemá šanci přijít, protože si říká, že ten plus tady stojí už 50 roku, co já bych to řešil. A opravdu na to přijde v momentě, když řešíš problém, chceš prodávat, nebo někdo vedle sebe kupuje, nebo jo, to je fakticky jediný způsob, jak se těch... Ale u Bahonku, jako to byla chyba jako vlastníků a majitelů, Takže pokud tam došlo nějaké nedisproporce, jako asi to bylo jako jiný způsob. Ale on to schopný skutečně, jako to bylo velmi přesné, že? A pokud samozřejmě ti odnese jako tenhle jako štítek, jo, tak to je něco jiného. To je potom oni ti chlapi, co to chystali, bydlejí, já si to pamatuju, bydlejí jako se od nás. My jsme s tím matry zkuze vedli, jako to, takže přesně pamatuju, co o tom jako říkají, oni neřešili, jestli tvůj pozemek má 50 metrů, oni to prostě dají na plot. A vůbec jako, to nebylo, ani neměli šanci to nějak se zkontrolovat, prostě. Hranice pozemku, tvoje rovná se plot, tak to píchli a hotovo. A jestli ten plot měl zdobře nebo ne, to oni vůbec neřešili. To vůbec neřeší, rozumíš mi. Jo, takže jako, opravdu tady tímto jako se nadělával spousta, jako nesmyslu. Je to tak, ale to není... Je to pravdě, aby to na obchodní diskuzi, asi by to bylo pak možné, je tě seznám jako člověkem, který opravdu toho dělá. Ten je možná to opravdu si to trochu dělá. Já jsem byl s geometama, kdy měřili ten intravilán, chodili kolem našeho pozemku a v podstatě nejčastější byly ty zakopané hraniční kameny, které tam byly ještě zop někde Marie Terezie, ty byly nejčastnější, všechno ostatní se lišilo půl metr až metr, to lítalo a vůbec to, jako, diskutuje, to je po hranci, to je v pohodě. Nic, já bych to vlastně ukončil, takže kdo z vás myslí, že tady to připlocení odpovídá těm ostatním případům, tak jak tady řekl pan Frenka, nebudeme to prodat tu stopku, bude přečtu to usnesení teďka tak, že bychom hlasovali za to stopku. No, nějakým tím přechodným obdobím tam bych to asi neřešil, protože si myslím, že na rok jsou volby, bude tady nějaký zastupitelstvo, ti můžou říct prostě, že budou vykupovat úplně jinak. Proč teďka víte, jak to bude přechodné období, zase někdo přijede. Já jsem tady zrovna tady nebyl, mám to tam prostě taky, tak to je to tak křivda, nemůžete po mně chtít těch 800 Kč za metr čtvereční, když je to pan Mentula, zase to bude stejně pořád zpátky. Takže slíbím, žádné přechodné období bych teďka neřešil, nestanovil, hlasoval bych tady o tom konkrétním případu, kdy navrhuji teda cenu 100 Kč za metr čtvereční. Jo? Tak, hlasujeme? Ano. Můžu hlasovat, to já to... Já to celé asi než to přečtu. Už to nemusí číst. Nemusím to číst? No já nevím, jak je to zákona. Myslím, že kvůli kamerám bez mělu. Kamerám je to radši číst, tak je to rychle přeje. Zastupitelstvo se schválilo kupní smlouvu zavřenou mezi ruky Zašova se sídlem Zašova číslo 36 a manželem inženýrem Pavlem a Monikou Frnkovým bytem Zašova číslo 620, panem Vladimírem Čaňou bytem Zašova číslo popisné 656 a manželem Bronislavem a Lenkou Čaňovým bytem Zašova číslo popisné 657. Předmětem smlouvy je prodej obecních pozemků parcelního čísla 1782/1 a čísla 1782/43 a Zašova o celkové výměře 75 metrů čtvereční za cenu 7500 Kč do vlastnictví inženýra Pavla a Moniky Frenkovi, oba bytem Zašova číslo popisné 620, dále prodej obecního pozemku parcelního čísla 1782/41 K.U. Zešová o výměře 86 metrů čtvereční za cenu 8600 Kč do vlastnictví pana Vladimíra Čaňo, bytem Zešová číslo popisné 656 a obecního pozemku parcelního čísla 1782/42 o výměře 132 metrů čtvereční za cenu 13200 Kč do vlastnictví manželů Bronislava a Lenky Čaňových, bytem Zešová číslo popisné 657. Kdo je pro?
prvý byl schválen, tak máme to starší. Děkujeme. Tak další bod máme, bod 4. To prostě, když se můžu, já bych přece jenom jako ještě k tomu byla tu věc, že na minulém zastupitelstvu jsme se skutečně to překladnou byli nějaký způsob, jako rádi, aby ty občan se s ním seznámili. Já nevím, protože na jednu stranu chtějí zastupitelé, rada, vyšší výstupní ceny, opravdu ceny. Na druhé straně budeme potom vždycky to takhle diskutovat a dohadovat se. To znamená, jestli je problém pořád jako za postavku prodávat, anebo nebo ty návrhy, které tady zešly při termínových radách, jestli je vezmeme jako na vědomí a to přihrnout do ví, a vlastně i závěry z toho mělo zastupitelství, takhle jako vezmeme v potaz. Říkám, já nevím, jestli to je úplně jakoby vhodné dělat takové záměry, protože říkám, to příští zastupitelstvo může rozhodovat třeba úplně jinak. Myslím, teďka můžeme něco říct, ale to jsme se mi kterému kritická ráno tak nemyslí, oni můžou stejně změnit, že já budu se to stejně dohadovat s tím, tak jako víš, že my teďka si řekneme, ano, už budeme, já nevím, od příští roku vykupovat za 650, to máme to čtvereční, ale si to zastupitelstvo a to třeba řekne, že je to moc, nebo je to málo. Víš, že to, co my si teďka odsouhlasíme, nemusí být vlastně to, co máme zastupitelstvo. Jestli to máte jenom dělat takové závěry, protože tam fakt může přijít někdo, kdo prostě řekne, já jsem tady nebyl rozhodl, co to nám dobí, ale mám tady 10 metrů připoutelných, nemůžete přesně odpovědět za to 8 000 korun v letech. A jsme tam tady nebyli. Klidně to můžeme, je to návrh. Dostali jsme tady vlastně všichni dopis paní Mikoškové. No, v určitém směru se s ní v určitém směru ztotožňují. To znamená, na jedné straně jako obec chce získávat více jako studentů, na druhé straně jako máme problém to nějak udržet nějakou férovost. A ta férovost je od toho, abychom si řekli, jako, kdy se s ním začne hýbat. Takže to je opravdu případ od případu, že to jsou takové specifické případy, že já jsem říkal tak, že jsem tady jasně uvědčil věcí, do té nesouhlasím, nebo ne nesouhlasím, ale my to tak děláme, jako my přece neprodáváme lesní pozemky. Jenom ty, které nepotřebujeme a které se nám nehodí, které má někdo připoutané, a jinak, to jsme si řekli, není v našem zájmu, jako by se vzdávat lesní pozemky. Takže my je prodáváme, a když je teda prodáme, tak v takovém případě, kdy nám k ničemu nejsou a už je třeba obhospodařuje někdo jiný, a podobně. V tom případě jsme měli jednat o té konkrétní lokalitě a té konkrétní ceně, protože pak si myslím, že je rozdíl pozemek radší někde a pozemek prostě pěkný, který si někdo zhodnotí majetek a spíš bych šel třeba do těch znaleckých posudků potom, že si můžeme říct, udělejme znalecký posudek, ale dobrá, takže budeme pak vykupovat za 650 korun jenom, no a ti lidi, oni to nebudou chtít zase, jo, to máš, jak ti Martinkovi, tak vy, tak nikdo ten hláš tady to taky nekoupila. Takže máte by tam zablocený pozemek, který by tam prostě zůstal, obec se k němu nezapane a bude patová situace, že jo, a jak chceš, budeš se dohadovat s ním a zase nutí dět. Takže ten závěr podle tebe by byl jako v té nadavnosti mýhle pan Sankrola, který se domnívá, že by to mělo být podle ohradní ceny. Já bych se překlánil v té ohradní ceny. Ale je to jenom jedna z kritérií. Tržní cena je druhá věc. Tržní cena je jiná než ohradní. Jak říkám, my nemáme zájem prodávat pozemky, jenom ty, které nám k ničemu nejsou. A pokud to bude tak, pokud obec má nějaký pozemek, o který se leta nestará, k ničemu nejsou, není férové určitě lidem, kteří třeba se o to roky starají a jim to prostě bude, jim ten pozemek bude nějakou užitku chtít po ní nějakou tržní cenu, když nám ten pozemek v životě nic nepřinesl. Třeba ta diskuze vlastně vzešla z toho, že ten kraj se odkupovali zálivy, tak je to, myslím, že někdy v lednu na tom zastupitelstvu bylo řečeno, jo, a přitom prodáváme to pozemky levně za stovku. Jo? Proto vlastně je ta diskuze na radě a tak dále, tak dále. A teď jsme vlastně jako tam, kde jsme, to znamená vlastně víc se s tím jako, to znamená nějaké překladno, kde budeme to jinak řešit, to znamená obec je s tou stovkou spokojená. I pro příště? Já bych to řešil případ od případu. Jako, nedá se, podle mě to nedá říkat, to je jednodušší, že jsme spokojeni ve stovku. Teďka máme případ Venkopfa, že, který má připoutený a jeho přece mají připoutený vlastní pozemek, taky nevědomí si ho připoutili,
Jo, a teď taky nevím, kolik oni pomeří. Sotku, to je jako málo, protože je to letní podlemek, no, nám to vůbec vlhá, nebo budeme chtít pomeří těch 650 Kč nebo i víc, protože zase Anička si myslí, že si to vědomně připlatili, že to, nebo si to prostě nepohlídají, protože je to její chyba, když si dělají po oplocenu, tak si nezjistí, kde je ta hranice, my to ostavit na svém, takže bychom oni měli chtít plnou cenu jo, za ten podlemek a zase zařadíme to do nějaké škatulky, jako by tedy To je právě ten případ, jako vzvím to vědomí, vědomí jako, a dejme tento lidem jako, přijde jako prostor na tom, jak bude hromady. Jo? To znamená ty se záležitosti. Takže potom budeme pořád jako, nebude mít jako jasný, jasný definovaný jako program pro DR. Jestli chcete, tak můžu to tak udělat, nehlásíme nějaký deadline, do kterého prostě budeme dávat za tu sobku a potom... Písejme taky o to, aby si ty lidi podali pro pořádku, jo? To znamená, když si tady Štěpán jako říká, jako, že to nebude také věc jako řešit půl metra, tak no, asi v případě pana Dorkouka to není půl metra. No je to taky půl metra. Taky půl metra. No, půl metra a možná po celé roce toho budinku, takže to bude nakonec dělat nějaký 30 metrů nebo tak nějak, ale... Jako taky je to banalita, to vůbec... Tak jo, ale to jsou skutečně banality. Na jeho místě já to bych tam neřešil, protože my jsme to nikdy vypravili, pořádí, že to tam je. Ale on to chce mít pořádku, já bych to tam mě třeba ochotný zaplatit, jakoby, jo, tak to tak. Já bych to asi dělal jako, jako stejně jako on, to znamená ano, řeší to, zaplatí to a věci na pořádku. Dobře, tak mějte jít úkolu, že připravím vám příští zase pro nějaký teda návrh nějakého odebání tady, který máte lidem stanovili a na to zveřejnili. A musíme to takhle řešit, tak vystačí to nějakou výzvou třeba za Českým novinám? Já myslím, že to nemusíme nějakým usnesením, pokud jo, tak jakože když se to, pokud se nám to zhodneme, tak jako což asi není nic proti ničemu, tak prostě to dejme v nějakým na vědomí v rámci za Českým novin. Na internet a na stránky obce a na to a to. Přesně, tady vítáme termín teda těm lidem? Neříkám, protože třeba tam budou pořádný krávů za 50, když to bude cesta, že jo, jako to, jako to ne, píš, že už prostě, chápu to tady, chápu to tady, ať prostě dáme lidi prostor, kontrolujte si, máte i podezření, jako že tam něco nepořádku, radši přijďte, dejme to. Přesně tak, samozřejmě, když se tam jako prokáže, že tam je jako něco, skutečně to něco velkýho, to samozřejmě nemůže dát za stopu, protože... Určitě říkám, že je zase o zbytkové parce, ne, že tam někdo má 3,5 metrů o zbytkové parce. No tak dobře, takže to dáme do těch novín a dáme to. A na tom kterou, na stranu. Tak my se s tím můžeme dát teda. Máme bod 4, 5. Marek Měsí. Marek Měsí žádný to odprodej pozemku. Je to část pozemku. Parka číslo 3032. Pokud se na to divadí v mapě, tak vlastně Marek má okolo pozemky, zůstává tam nějaká nudle obecního pásu pozemku 180 metrů čtvereční. Marek požádal o jeho odkup, protože je vlastníkem všech okolních parcel. Jedná se mu o sjednocení pozemků,
Za mě odpověď byl Svalenáru, se dne 28.2017. Zveřejněn byl stanovení kupní ceny, se ponechává na rozhodnutí zastupitelstva. Takže nechám diskuzi, než se na to načtete dáme, jak se musím zeptat. Tak jsem si asi můžu? Ano. Když jsem se na to díval, tak je to taková opravdu špica, taková dlouhá, celkem jako asi na hranici lesa a pole, když se nekletu. Na hranici hodá. Takže my jsme tam někde stavili komisky ani že? A tady vlastně ještě nevěděli, jestli to není nějaká cesta, dělali mu zde, že ne? A to tehdy chtěl ten zátopek, aby to byla cesta, jako v kně, jak tam dělo, ale teď už to koupil měsíc, ten pozemek, takže no a to souvisí, to je na hranici mezi Desicem a Tomášem Bankovi. On tam má les potom Tomáš. Ptal jsem se Tomáša, jestli to se nechce. Takže tak, a teď je spíš od té ceny. No to jsem se chtěl právě zeptat, jestli ten Tomáš o tom ví. Ví o tom nechce. Přehodit, mohl to ti třeba za 1000 korun prodat, nebo koupit, jo? No. Nechce to. Fakt ne? Ptal jsem na ho dneska. To je to dobře. Za kolik se prodává takový let? To není let. Těchto cen. To není let. Ne. To ostatní pohled. No tak já nevím, tady bych v tom případě asi navrhnul možná... Udělá to paníče. No. Vždyť nám to stojí za to, ale jestli ta odhrní cena... Tak už ani si ho si můžu udělat sám sám zaplatit, ne? Že bychom nechali Marka, jak si udělal ani cenu, ale... To může, ale my to furt podle ní nemusíme opravdu zaplatit, už ani cenu, ale když jsem málo, a když jsem na stolík, a to je ostatní otka, a tam... To je vlastně, no, ne? Jako jo, ale je to ostatní plocha, takže to nezmeme bere jako les, no. A to je tady někde vlastně, když tam nebylo, nebylo. Jo, tam, tady je prostě níž, ještě tak, a tohle ten ono. To je to, to zelený pasiv mezi tím, co? No to je jeho, to už je jeho, no. Tam, kde je to L potržené, tak to je Tomášenko. Tak je to malé, tak to malé, tak. Ne, vidíš, jako to, ale to má. To má dát to je to je no, však to ještě zvětší. A to je taky ostatní pohna, no. A to vypadá stejně. Podobně. A to má ohraničené, nebo?